7788 linky F34 dopravce KŽC doprava do stanice Praha Čakovice s odjezdem ve 20 hodin 12 minut je přistaven na kolej číslo 4. Osobní vlak číslo 9656 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Roztoky u Prahy a Kralupy nad Vltavou s odjezdem ve 20 hodin 12 minut je přistaven na kolej číslo 6.